vedení 10-7. Dobrá obrana, dvě osobní chyby, teď už ale hosté nemůžou čekat a nemůžou si šetřit svoji. Shaver! Prohrává pouze 50-58. Shaver na druhé straně. Další rychlá klik. Zařídil další úpravu výsledku. Shaver teď u míče. Konkrétní situace posoudí. McBrayer, Shaver. Střela za tři. Kterou míče Shaver. Dlouhá trojka. Slávie se probudil v pravý čas. Na druhé straně Shaver. Také on trojky umí. Pro Olomoucko pochopitelně stále není nic ztraceno. Shaver za tři body. Ani u míče Tavares. Ječel míč na Thompsona. Pešter, Shaver. Ashton.